Ivan by měl být premiérem, protože je to čestný člověk, protože má srdce lídra, kterému opravdu na lidech záleží, protože mu není jedno, jak politická rozhodnutí dopadají na lidské životy. A konečně myslím, že mít premiéra, který nelže a nekrade, by byla důležitá změna, kterou všichni potřebujeme. A já doufám, že si ji i zasloužíme.